Pojď přes vodu, víš, přes tu zmraženou vodu. Dostaneš se, kurva, jak je to už tady popraskaný. Je tohle. Ale čtyřkolka, jeď zase na vodu. No, myslík. No, vystup, pěkně. Vystup. Pěkně. Macha tank. No, Juroncej. To běží směrem k němu, tak proto. No, mě stejně zabil něco jiného. Jo, zabil mě tank. Ale i tak, měl jsem to jen 4%. Fuh. Oh, dík. Dělal srandu Perilina. Půj, leží tam, jo, když tak. Teď má javelin. To už nezdíjáš. Wow. Tak asi zdrhám. Ty vole. Tak jo, tady je to docela hodně. Kam jsi zdrhnul? Já jsem na háčku. Kde? Jo, až tamhle, ty jsi prase. Jej, co to sakra pro nás střílí? Tady úplně něco padá. Nevím, ale vypadá to takové epické, jako něco takové fakt jako moment. No. Čum, to jsou, to je největší mapa ze hry. A je tady živo jako hovade. Nechci tuhle, já chci tamhle tu čtyřkolku. Ty vole, já nemám skák. Běžíš? Nějaká čtyřkolku. Jo, byla tam. Myslím, to je proto. Však tam je AAčko. Ty vole, kam až běžíš po tu čtyřkolku? Běžíš k ním na základnu, ne? Tam to je. A sakra. Ty vole, ty vole, ty vole. A zabij ho! Došli mi náboje. G18 s lumičem, to je trapná. G17 s lumičem je lepší. Dík. Já furt nevím, kam běžíme, víš to? Běžíme pryč. Tam byla, já jsem tam viděl širokouku na mapě, ale... Je to asi trochu nebezpečnější. Dal jsem se zase k volouži. Tak tohle se zatím asi beru jako nejlepší mapu zvlášť. Myslíš? No tak jako jsem to mladí, jsem tady zašel za tu fajty. Kova na stop. Tady asi jen tak nepřežijeme. Dělej tamhle auto. Já jsem řidič. No, okay. Přesně to jsem nechtěl. Už jak jsem měl procent? Kolik? 5. Ty vole. Oh, gunship. Tak jo, Kubo, jsem v gunshipu. Kde seš? Na jakém seš bodu? Já jsem vůbec nikde. Tam jich je. My jetmate join my squad India or tell me yours damn sirmate, what the fuck? Já nevím, kde se dostat. Ne, když mi ví, no tak dobrý, tak tajné. Kde je gunship? Ha, na dobrém místě, tak jo, tam jdu. Za tři... Kde se resuješ? Na gunshipu jsem si nechal vysvět. Jo. Na Gčko totiž. Ale dal jsem nějaký bombadák. Nevím, asi ne. Trefil jsem čtyřkolku. Hezký. Je to sranda v týlce 130. Jo, je to zajímavý. Úplně jiný pohled ze hry.
your first aid? Tyhle bacha, ale je tam hodně moc vojáků. U mě? Jo, jako na Dčku. Na Dčku nejsem, Dčku. Ale docela poskud. Ulala, kempíme, kempíme, kempíme. Get your meds! Na tobě. A kde si nechal čtyřkolku? Je to největší záhada, kam odjel. Nechám tady, doběhneme dál. Jsme to stihnou. Zastavěžím na Dčku. Který je přímo nade mnou. Na to aspoň vyjedu. Potřebuji help up. Vypadá to, že vystupuju. Zabij to na, dole a jdu potom nahoře. Dole jsem dole. A to nahoře dalo něco, co nevím, co bylo. Aaaa. To byl ten, ne? To byl jo. Jo, zabil mě. AK-74M. Dík. Už říkám, že mi říkají vždycky, odkud tě zabil, jo, protože já nevím, kam si mám koukat. Většinou to je docela hardcore to popsat. Tam je nepřijde ještě. Půjdem se. Já jdu dolů. Jdu na Cčko. Dobre, ne, to je nejblíž. Možná na kopec, čapat všechny na střelu a čekají dají se. Dělast. C. Aha. Na, ze zora, ze zora. No, já taky nevím, mohli snout, díky. Jsem krabet failnul teďko, no a ten asfalt, když se trefí, tak to šíle. No, to ano. Když jsem ještě nešel. Podle mě tady hodně míst, když jsme ještě nešli. No, ostřelováč. Čím jak řeknu žádný ostřelováč za chvíli. Nějaký Cčko? Jo, tak jo. Však tamhle odsaď letí rakety. No, voja. A odsaď vás ještě nezabiju. Jo, to je dobrý battlefield už je. Ty vole, už po mě střílí. Jo, tak jako myslím, že se vyplatilo na nestřílet. Oh, gunship. Já jsem dead. Dík. Asi padáme, co? Ty vole, už je sniper pro mě střílí. Jo, zabil mě, ale je hned vzadu. Za tou skalkou. Ty to obíhal, z druhé strany má G50, tak dík. Mrkej, ještě zachraň. Yes, dík. Ty dostat se dolů, ty to je fakt extrém. Ty vole, zase ten asfalt. Tam, kde byl ten sniper předtím. Ale já to asi nestíhám na 18%. Jsem se na tebe. Ne, nestihl jsem to. Za tebou, za tebou. No přesně.
opět lepší střílet. Jo, fuck off. Co je? Tady furt něco lítá, střílí. To ano. Vyhoď si lékárničku. Co máš takový AUK? F2000. A mám 0 nábojů. A tamhle ho střelilo, jo. Já vím, jdu po něm, na něj. Tak a jdu mu vzít zbraň. To je hrozný. Ty dostat se sem dolů je fakt extrém. Už jako. Ani ty klady tu nejsou. Tady není nic, prosím tě. Ty jo, zachránil tank. Ty jo, tak to není možný. Ty vole. Ty vole. Tak jo, to není jenom možný, jak to tady žije. Jo, zezadu. Dík. Hoš. Já jsem zase mrtvý. Já taky. Ty, co to bylo? Jo, tohle z toho. Bylo si první. Aha, přišel jsem. Jo, tak tohle mě bavilo. Extrém. Nádhera. Vypnul jsem.